Když si obeplula obrovský kontinent, když si byla tak dlouho sama na oceánu, setkávala se se zvířaty, to přece muselo změnit tvůj přístup k přírodě, vztah s mořem. Nebo fakt ne? K přírodě mám velký respekt, pokud se mě ptáš. Jestli mám strach nebo jestli se něčeho bojím, tak mám respekt zejména před nebezpečnými živočichy v jejich přirozeném prostředí, například před krokodýly v Austrálii, ledními medvědy a tak před černými a hnědými medvědy v jejich přirozeném prostředí. Ale myslím, že je tam vždycky dost místa pro nás oba. Jsou příběhy, kdy jsi plula společně s velrybami. Nastal nějaký dialog mezi vámi, že by se velryby divily, co to tady pluje? Bylo to prima. S jednou velrybou jsem se setkala hodně zblízka, doslova z očí do očí. Asi to byla samice. Kroužily tam dvě velryby, jedna kolem druhé. Asi se milovali, nebo kdo ví. A dívala jsem se té velryby samici přímo do očí a ona na mě. Měla dlouhé řasy, byla to krása. Navíc asi přesně věděla, že ji neublížím a já věděla, že ona neublíží mě. Neublížila mi. A tak to bylo po celou dobu. Vím to přesně, když pádluju a občas se to vedle mě bíle spění a nikdy netuším, jestli je to něco nebezpečného. Ale oni vědí o mně už dlouho předtím, že tam pádluju, než se zjeví. Píše se i o tvém setkání se žraloky, kdy v kajaku zbyly díry po jejich zubech. Ale ty o tom nemluvíš jako o útoku. Ne. Ne, to bylo jedno z těch setkání, které se událo na severu Austrálie. Dělo se to tam vlastně docela často, někdy dvakrát, třikrát denně. Plavou za tebou, ani si jich nevšimneš a v jednu chvíli se rozhodnou do tebe strčit a zjistit, co si za zvíře. První takové setkání bylo pochopitelně docela děsivé. Co to je? Nemáš nejmenší ponětí. A navíc to přišlo naprosto nečekaně. Nikdo mi neřekl, že tohle dělají, ale pak už to bylo na denním pořádku, že mi někdo strčil do zádi a tak jsem si jen řekla, pryč odsud, nestarej se o ně, ani se neotáčej. Ale poslední žralok se objevil až ke konci severní třetiny Austrálie, narážel o trochu víc a už skoro otevíral hubu a šel k ostatním a byl trochu větší, protože nahoře byla díra a nad ní škrábanec, byli od sebe asi takhle daleko. Tak si umíš představit, jak velké tělo patří k takové hlavě, ale ani toho jsem neviděla. Možná to ani nebyl útok, ale jednoduše zvědavost. Co to je? Přesně tak, prostě zjišťoval, co jsem to za zvíře. Na dně lodi mám černý pruh a to by mělo zabránit žralokům, aby na mě útočili, protože neexistuje žádné zvíře s černým pruhem. To byl ten důvod. Asi tak.